nechce. Možná vevnitř bude větší teplo. Ahojte další video. Dneska zase budem čítat na videa. Nevím proč to nemalo tak veľa views, ale pak asi niečo budem hrať. Tak mi napíšte, chcete reagovanie, nebo vlastně niečo také, čo som na KTP nehral. Jež pryč, ty komouši. Udělali jsme si pevnost, do které ty nemáš přístup. Já trhni si, hlupáku. Já, fuck off. Měl já tu jednu. Já si postavím svou vlastní pevnost a bude větší než ta vaše. A pozvu si tam spoustu soudruhů. Vidíš, Ameriko? Nejlepší pevnost. Silná. Polsko tu nechce být. Opravdu. Když si s tím počul, jo, že... Jo, nejlepší pevnost, nevím. Protože my už máme více jak 300 sněhových koulí. A jestli se jenom přiblížíš, tak ti zničím tu tvoji šity komárskou pevnost. To jsi řekl mega dobře, brácho. Neserte nás. Já mám 500 sněhových koulí a ta vaše kapitalistická sněhová pevnost je tak žlutá od chcánek. Smrdíte chcánkama. A já jich mám 5500 a tvoje pevnost vypadá hloupě. Ta pevnost se ve větru nějak třese. Nemyslím si, že je to bezpečné. No neboj, to je bezpečné. Mysl, strašidelná pevnost je to nejlepší pevnost. Nech sraba Američana, ať si pořádně nadělá do kalhot. Kurva. Vypadá to, že ten pád zabil. Takže co teď budeme dělat? Pojďme tedy pomoct Chorvatům nakopat teď jugoslávskou pevnost. Nech to, ty bastarde! Zabít! What the fuck? Botswano, prošla si. Se Pozoltivan. Ach. Nadaboval CZ v roce 2025. To je všechno, ty vole, to je nějaké video. Teď mi obrálek.